za sedmero horama, za sedmero řekami byl jeden král se zlatýma vlasama. A ten žil ve městě Babylon. Jmenoval se Asislon. Král nechal postavit sochu. Řekl asi toto. Všichni, kdo uslyšíte zvuk polnice, musíte se poklonit této Hiya, Bobby. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come from Barbie, let's go party. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Poklonili se úplně všichni, až na tři dravce, co měli ruce v kapse. A ty tři dravce udal hvězdopravce. Ti baraby se nepoklonili. My se budeme klanět jenom svému bohu. Hej, ty dravče, co ses nepoklonil, budeš odsouzen k velkému trestu, budeš hozen do babské jamy, pece. Takže, kamo, máš smůlu? Straže! Len pojďte! Len pojďte! Moudro dne, nikdy nechoďte do babské pece. Jsme skupinka číslo 13.